Na jaře příštího roku oslaví Sokol Kralupy 130 let od svého založení. V několika reportážích vám nabídneme pohled na jeho činnost. Začneme cvičením rodičů s dětmi. 60 minut velké radosti. Cvičení, které je rozdělené do několika částí a provází jim Myška. Jak vše probíhá, nám přiblížila paní cvičitelka Anna Hakenová. Děti, když přijdou, tak je Myška přivítá, zapíšeme si docházku, potom máme takovou malinkou hru, kde se děti proběhnou, pak následuje rozcvička s drobnými pomůckami, pak se cvičí na nářadí, kde vlastně si musí vyzkoušet všechno, co se tady v tělo cvičení vůbec dá, vyzkoušet lezení, plazení, houpání, koulení a na konci máme zase sklidňující nějakou hru. Jak velké skupiny dětí se vašich cvičení mohou účastnit? Naše tělocvična královská není až tak velká, tak by bylo nejlépe tak do 15 dětí, ale bohužel ten zájem je daleko větší a když se nám sejde 25 dětí, tak je to dost problém to uhlídat. Zájem je tak velký, že jsou cvičení rozdělena podle věku tak, aby si mohl zacvičit každý zájemce. Takže nejmladší skupina jsou děti s rodiči a děti ve věku 2 až 3 roky, pak jsou rodiče a děti starší, to jsou děti ve věku 3 až 4 roky, pak máme předškoláky mladší 4 až 5 let a předškoláky starší 5 až 6 let, pak jsou školáci. Cvičení rodičů a dětí se většinou účastní s ratolestí maminka, ovšem zváni jsou všichni členové rodiny. Chodí nám pomáhat všichni babičky, dědečkové, tetičky, kdo může, tak přijde s dítětem cvičit. Na cvičení se nemusí nikdo objednávat. Kdo přijde, tak si zacvičí, ať je či není členem Sokola. Když je dítě členem Sokola, tak má vlastně členský průkaz, zaplatí jednou za rok a tyhle ty malé děti většinou bývají hodně nemocné, takže nejsou členy Sokola, ale platí hodinově. Dítě platí 30 korun za hodinu. Pravidelné cvičení je základem pro další sportovní specializaci nebo slouží k udržení dobrého tělesného stavu v každém věku. A začít od cvičení, kde malé děti doprovázejí dospělí, prospěje oběma generacím. Kralupy mohou být spokojeny se svou sokolskou organizací, která se stará velice úspěšně o to, aby se nová generace nestala jen generací sedící u počítačů a u televize. Sami se můžete přesvědčit, že je Sokolovna stále plně vytížená a za to můžeme všem cvičitelům vyjádřit velké poděkování.